František Daniel Mert, Matka milosrdenství. Stále si s námi, ty sluncem oděná, na naší cestě hřbitovní. Si začátkem i koncem, si světlem, kde je tma, slza na ruce vraždění. Si výš nad krásu květu o tvé podobě, si níž než vězeň v cele. Si v křídlech písně o tobě, si dítětem v modlitbě neumilé. Si pevnou tvrzí válečného zděšení, sama a dravec odešel. V kamenech válených na nás si stišení, si lípa za bzukotu včel. Pastýřka ovcí si, znáš práci hospodáře, a v duší dětí budíš dobro, ničí zlo, rodičko mlčení. Jsi stále tichá záře v naše sedmi bolestno. Sodomou vedeš ven, od pléne k domku až po Golgotu, ty neopustíš nás. V kapličkách polních cest jsi růžencem, když v našem vydechnutí posledním své ave ukládáš.